Já bych tady měl tedy mluvit o očekávaných a reálných výnosech státních investic v multiplikačním efektu. Bylo pěkné, že kolega Zemánek tady mluvil vlastně o definici, nebo o, jak se definuje multiplikace. Já, protože se zabývám většinou tedy regionálním rozvojem a řízením regionálního rozvoje, tak multiplikační efekt chápu jako hodnotu, kterou vytvoří měnová jednotka dřív, než odejde z dané ekonomiky. Jo? Jakou hodnotu vytvoří třeba 100 koruna, kolikrát se otočí v té dané ekonomice, než odteče. Jo? Dovezu, vyvezu nějaké zboží, za to získám peníze, za dlouho tak ty peníze odtečou. Takže v tomto smyslu se bavím o multiplikaci. Státní investice představují samozřejmě velmi zajímavý podnět pro rozvoj. Ovšem, velmi často ukazují problém toho, že vlastně se ukazují nějaké sekundární, terciální dopady, které jsme neočekávali. Ať už pozitivní, ale bohužel většinou velmi negativní. Já to ukážu mám na mysli dvě studie, které se tomu věnovaly v Čechách, jinak samozřejmě mluvím jako o mnoha jiných studiích. Jedna studie, která mluví o perverzních dotacích a dokládá právě ten problém těch pobídkových aktivit, byla studie, kterou dělalo Hnutí Duha a ještě někdo? Zelený kruh. A druhá studie, kterou dělal Miroslav Zámečník, tehdy, nebo už vlastně nebyl členem NERVu, a která měla vyhodnotit multiplikační efekt právě zelené úsporám. Když se bavíme o zelené úsporám, protože tady budu zpochybňovat tu studii, kterou Miroslav Zámečník napsal, tak bych chtěl říct, že teda já jsem byl určitě první komentátor, který v Literárních novinách pozitivně zhodnotil právě ten příspěvek zelených k tomu ekonomickému balíčku, nějaké řešení krize. A když jsem tam psal, že tam byly i lepší návrhy než zelená úsporám, tak jsem to podpořil. Později jsme tedy s Milanem Smržem komentovali a upozorňovali na některá nebezpečí, která hrozí a o kterých se teda ještě zmíním. Ale vlastně, co je nespochybnitelné na zelené úsporám, a to je několikanásobně prokázáno, ta energetická úspora a co to přináší v té energetice. Bohužel, ten multiplikační efekt, o kterém mluví Zámečník, a který tam vyhodnocuje až na vytvoření 31 000 pracovních míst a na vlastně znásobení té multiplikační hodnoty těch investicí, tak to si myslím, že byl omyl té studie a myslím si to na základě svého vlastního kvalitativního výzkumu, který jsem potom prováděl. Především, protože jsem si myslel, že tady Zámečník není schopen takovou studii udělat, což se prokázalo. Ten základní problém spočívá totiž v tom, co nás právě učí kybernetika. Totiž to, že těch variant je hrozně moc a jestliže chceme, to je základní pravidlo kybernetiky, ne, že robot se nesmí obrátit proti lidem, ale základním pravidlem kybernetiky je, že jenom rozmanitost může porazit rozmanitost. To znamená, potřebujeme rozmanitost na straně řízení, pokud máme velkou rozmanitost na straně problému. Není nám možnost. No tady je takový malý exkurs, ale tady se ukazuje to, proč je diktatura nebo vláda, osvícená vláda vždycky neefektivní. A demokracie je vždycky efektivnější. To je prostě matematicky, statisticky naprosto jasné. Jo. Všechno ostatní jako selský rozum, ale bohužel, nebo bohudík, teda mylný. Takže se ukázalo, například pokud jde o tu tvorbu pracovních míst, tak a tu, jako potom, když se na to podíváme, tak to dá rozum. Jako my nemůžeme vytvořit 19 000 pracovních míst v rámci domácí ekonomiky ze dne na den, ani z roku na rok. Nemůžeme vytvořit 19 000 dělníků, kteří půjdou a nastoupí do práce jako pomocní nebo kvalifikovaní dělníci na zateplování domů. To prostě nejde. A ta kvalitativní studie, kterou jsem si dělal já, to taky jednoznačně prokázala. Prošel jsem několik desítek staveb, ten kvalitativní výzkum jsem ukončil
potom u jednoho rodinného domku, kdy mě přesvědčilo, že prostě to opravdu tak, jak jsem si myslel. A nenašel jsem jedinou stavbu, na které by pracovali Češi. Na všech těch stavbách pracovali zahraniční dělníci. Velká část těch staveb byla prováděna zahraničními firmami. S některými z těch dělníků jsem se bavil, protože umím trochu rusky, slovensky, ale třeba když jsem se bavil s Makedonci, tak samozřejmě tam už nastával problém. Navíc, bohužel se ukázalo, že jsme vytvořili taková pracovní místa, tak prekarizovaná, tak strašlivá, že nikdo z vás, to vám garantuju, nikdo z vás si nedovede představit ty otřesné podmínky, ve kterých ty dělníci, především to byli muži, ve kterých ty dělníci žili. Bydleli ve sklepech těch paneláků, které zateplovali, s tím sociálním vybavením, které tam byly, pracovali samozřejmě během neplacených přesčasů, ty peníze, když se bavíme o té peněžní multiplikaci, kterou tam ten zámečník prokazuje, tak jako já, protože se zabývám rozvojovou spoluprací, tak můžu říct ano, můžeme to definovat jako rozvojovou spolupráci, protože většina těch peněz odcházela samozřejmě těm rodinám, těch dělníků, to je věc, čemu se říká remitendy, a dneska už se to bere jako součást nějaké rozvojové spolupráce. A takhle rozvojová spolupráce tam opravdu vypadat nemůže, naštěstí jsme to na takhle nevykazovali. Jo, takže tady se ukázalo, že tím dobrým záměrem, ale tím, že to bylo jako naprosto chybně naplánováno, naprosto se nepřemýšlelo o tom, jaké to bude mít vlastně dopady v té celistvosti, tak došlo k takovýmhle věcem. A to samozřejmě jako ještě nemluvím o tom, že i když jsem se koukal na ty stavební materiály, které se tam používaly, tak naprostá většina z nich byla dovozová většinou z Německa. Dodávají to firmy jako Baumit. A nejsem si navíc jist, jestli i ty české značky, které se vyskytovaly, vlastně nebyly jenom vlastní značky přeznačené a zabavené dovozový materiál. Takže i tady, jestliže si vezmeme, že ty investice byly tak 6:4, státní investice, ale bylo to placeno z povolenek, takže můžeme říct, že to šlo jakoby mimo rozpočet. Takže jako ty státní investice a ty investice těch domácností, tak jsme vlastně i z těch domácností odčerpávali peníze na vývoz. Zaplať pánbu, máme zateplené domy, je to dobré, ale závěr, co chci z toho říct, jedním z takových, jako v plánování se tomu říká 5P, nebo to říká anglicky, řeknu to česky, mizerné plánování znamená velmi mizerné výsledky. A to je základní problém u naprosté většiny těch pobídkových řízení, že vlastně předtím nedojde k něčemu, čemu se v kybernetice tedy říká operační analýza. Což znamená, že se právě vyzkouší všechny ty možnosti, které by tam mohly nastat. Normálně operační analýza je matematická věc, ale asi, jo, i když takové záležitosti, jako jsou několik investice přesahující dva řády v miliardách, tak si myslím, že tam už by operační analýza i na té vysoké úrovni měla smysl. A to je vlastně důležité, protože pokud nebudeme ty věci dobře plánovat, tak vlastně vyhazujeme ty peníze zbytečně a nedosahujeme, nebo dosahujeme jenom částečně těch výsledků, kterých můžeme dosáhnout. Takže návrat k nějaké skutečně strukturovanému plánování je nezbytný. A v rámci toho, jako jeden z posledních příspěvků, který tady chci říct, je třeba se zamyslet nad tím, do jaké míry stát má nejenom v těch finančních stimulech vstupovat do celého toho procesu, protože to je taky, jako Stafford Beer se smál, jeden ze zakladatelů kybernetiky, se smál tomu, že Friedman dostal Nobelovu cenu za jeho fiskální strategii, protože právě to je přesně to, co porušuje to až to, ten základní zákon kybernetiky. Představa, že máme 3 nástroje fiskální na to, abychom řídili celou ekonomiku, je úplně jako šílená představa. No, ten naprosto nerealistické a mimo jakékoliv rozumné řízení. Takže jako i ten stát by měl využívat větší podíl nástrojů
než jenom ty fiskální. A tady je třeba skutečně uvažovat o tom, jestli do toho nemůže vstupovat třeba v podobě, znova, neříkám dlouhodobých, národních podniků, komunalizace podnikové sféry, podpora družstevnictví. A myslím si, že by bylo dobré vrátit se ke studiu materiálu třeba z doby československé elektrifikace, která jako, to byl velmi dobrý státní investiční nástroj, velice multiplikační, který dokázal to, že se Československo stalo nejelektrifikovanější zemí na téhle planetě během několika málo let, ve 30. letech. Zatímco Ameriku se podařilo elektrifikovat někdy v 70. letech, ale studovat třeba ty Spojené státy, právě ten Rooseveltův plán a to, jak vstupovaly družstva a komunál do elektrifikace amerického venkova, je taky velmi zajímavé. Jo. A k tomu se musíme vrátit, využít těch starých zkušeností a rozšířit ten komplex, ve kterém ta veřejná správa ve spolupráci s komunálem a ve spolupráci s tím, co Elinor Ostromová nazývá tou kolektivní akcí. Jo, to, že se lidé dají dohromady, to, že lidé vytváří malé podniky, družstva, občanské aktivity. Tyhle tři nástroje, které samozřejmě zahrnují velké komplex, se dá dohromady a z toho vycházet k tomu, abychom dokázali tu těžkou situaci, ve které se nacházíme, řešit a samozřejmě, abychom do toho zahrnuli ty tři pilíře, o kterých tady mluvil Jiří Štek. Děkuji za pozornost.